Krásný den, milí diváci. Opět po týdnu začíná Express Hradce Králové. Dnes se podíváme na novinky v dopravním podniku a pozveme vás do kostela svatého Mikuláše na speciální prohlídku. Za poslední půl rok zařadil postupně dopravní podnik města Hradce Králové do běhu 10 nových autobusů. A to není jediná novinka, kterou se může podnik pochlubit. Došlo totiž i na rekonstrukci mycí linky. Více už v reportáži. Nové autobusy jsou třídvéřové, klimatizované a vybavené USB porty. Cestující si tak mohou nabíjet telefony během jízdy. K většímu pohodlí je zajištěn i hladší nástup a výstup a lepší průchod vozem díky jinému uspořádání sedaček. Dopravní podnik chce v příštím roce pořídit dalších 10 těchto vozů. Jednak se bude přirozeně lidem lépe cestovat, ale především od toho očekáváme, že jsou to autobusy ekologičtější, splňující vysoké ekologické normy a tudíž přispějí k čistému vzduší v našem městě. Do nových autobusů se navíc do budoucna plánuje zprovoznit i Wi-Fi připojení. Nákupem elektrobusů a trolejbusů hradecký dopravní podnik dosáhl stavu, kdy více než polovina vozového parku jezdí na elektrickou energii. Hradec Králové, co se týče elektromobility, tak je na špici nejenom v České republice, můžeme říct v Evropě. Máme 23 elektrobusů. Ty elektrobusy nám tady čistí to ovzduší a může se nám tady lépe žije. Nejvýznamnější investicí letošního roku pak byla rekonstrukce myčky vozidel městské hromadné dopravy. Nová mycí linka nahradila 22 let starou technologii. Výběrové řízení na novou technologii myčky v dopravním podniku města Hradce Králové jsme vypisovali začátkem letošního roku. Na jaře jsme znali vítěze, podepsali jsme smlouvu a vítěz začal, teď řeknu, postupně rekonstruovat, protože nejde pouze o technologii, šlo i o nějaké úpravy. Původní velín, který zde byl, tak se vyboural a nainstaloval se komplet nová technologie. K mytí se používá recyklovaná voda a myčka navíc pracuje automaticky. Sama rozpozná, o jaký typ vozidla se jedná, jestli autobus, trolejbus nebo elektrobus. 28. října se uskuteční komentovaná vycházka jiráskovými sady po setmění, která bude zakončena prohlídkou dřevěného kostela svatého Mikuláše. Ten byl slavnostně otevřen v roce 1935 právě 28. října. Sraz účastníků je u hlavní brány jiráskových sadů ve 20 hodin, přičemž účastníci by si sebou měli vzít pro jistotu svítilny. Kapacita prohlídky je 20 osob. Vstupenky jsou k zakoupení v hradeckých infocentrech a v síti hkpoint.cz. Kalendárium Regina, program, který podporuje prestižní kulturní, sportovní a společenské akce, zná své složení na příští rok. Město na ně schválilo dotaci téměř 7 milionů korun. Dalších 3,5 milionů poputuje na události, které jsou dlouhodobě pořádané městskými kulturními společnostmi. Žádostí o dotaci přichází na město každý rok víc a víc. Program Regina přitom začínala na 15 podporovaných akcích. Letos magistrát obdržel dokonce 37 žádostí, přičemž vyhověl 25. Největší podpory se dočká hudební festival Rock for People, na který padne 1,7 milionu korun. Rock for People, akce vítaná a žádaná, nejenom hradeckými občany. Pak jsou tam slavnosti královny Elišky, což je nádherný cyklus ukázek středověkých trhů, středověkých zápasů, soubojů a podobně. Samozřejmě divadelní festivaly podporujeme a budeme podporovat a jsme rádi, že jsou tady. Součástí cyklu bývala tradičně i přehlídka CIAF. O té se bude ale ještě samostatně jednat. S CIAFem je trochu problém, protože ono těch festivalů na toto téma je nejenom u nás v republice, ale i ve střední Evropě celá řada a ty festivaly obecně ztrácejí návštěvnost. A navíc došlo k nešťastnému souběhu akcí v Hradci, kdy ve stejný den vlastně bylo nábřeží Paromilu a byly slavnosti vína na Soutoku. Z těchto důvodů se chce město domluvit s organizátory CIAFu, aby se akce opakovala jednou za 2 roky. Tento dvouletý cyklus by pak vycházel na období, kdy je v Hradci Králové nejméně festivalů. To by pomohlo i jeho návštěvnosti. A touto reportáží už končí i náš Express. Děkuju, že jste se dívali a už za týden se na vás opět těším. Zatím se mějte krásně a na viděnou.